Krásný den, já vás všechny moc zdravím a zároveň vás vítám u Spotřebována. Tentokrát tady mám jak dvě dobrůdky, které vám chci doporučit, tak kosmetiku i věci do domácnosti. Začnu těma dobrotama a z e-shopu Drogerie zde jsem si vybrala sušenky Papagena. Tady ty lískooříškový, bylo jich tam hodně. Já jsem to brala, když jsme šli s holkama do letního kina a ohromně jsme si na nich pošmákli. Strašně moc nám chutnali. Eliška furt říkala, jak jsou výborný, bylo jich tam několik, takže je to ideální, pokud třeba čekáte nějakou návštěvu nebo chcete vzít ty sušenky na piknik. Moc mi chutnali, opravdu na tomhle jsme si pochutnali. A druhá dobrůdka, která je taky z e-shopu Drogerie zde, tak jsou tady ty arašidové košíčky. Pokud znáte značku Reese's, tak já jsem poprvé ty arašidové košíčky ochutnala právě v Anglii a od té doby si je třeba příležitostně koupím, když jsem je někde viděla, protože miluju arašidové máslo a ještě ve spojení s čokoládou je to úplně dokonalá sladkost. A když jsem teda na drogerii viděla tyto košičky, tak jsem si říkala, že chci ochutnat, jak budou chutnat, jestli ta chuť bude stejná. A musím říct, že byly taky výborný. Asi bych úplně nerozeznala, když bych jedla tohle a ty Reese's. Fakt mi moc chutnaly, strašně moc výborný, celkově mohli by prodávat tady tohle v mnohem větším balení, protože je to fakt teda velká dobrota. Už jsem vám několikrát ukazovala a vyváže od Kokolína, který jsou úplně moje nejoblíbenější snad a mám od Kokolína ráda i prací gely, ten tam teďka taky mám na praní a tady ta Aviváž je úplně nádherná, má nádhernou vůni a můžete koupit jak v DMku, v Rossmanu, tak třeba i na drogerii taky prodávají a tady tu vůni už já jsem si koupila podruhý, protože mi voní fakt úplně ze všech těch vůní snad nejvíce úplně dokonalá a to musíte vyzkoušet sami. Já když uklízím, tak klasicky uklízím s hadříkem a s nějakým produktem, ale často mám doma i tady ty jednorázový vlhčený ubrousky, které jsou právě super, když potřebujete uklidit velmi rychle, cokoliv setřít. Tady tyto odznačky V5 jsem kupovala v Lidlu. Hezky voněly, byly teda z aloe vera, 40 kusů a netrhaly se, což bylo super. A pak jsem vyzkoušela jedny ubrousky z drogerie zde a právě mám porovnání, že ty mi přišly takový pevnější, lepší a větší. Ale tady tyhle určitě je taky super a klidně bych si je koupila znovu. Ještě než se vrhnu na tu kosmetiku, tak tady mám tento difuzérek, který když mi přišel, tak ta květina byla bílo-béžová a ta tekutina byla fialová a postupem času, myslím si, že během toho prvního týdne, co jsem ten difuzér měla, tak se ta květinka obarvila. Což teda pro mě bylo příjemné překvapení, protože já jsem, nevím, jak jsem přemýšlela, ale asi jsem úplně si neříkala, že se mi ten difuzér obarví. Byl to teda krásný jednak doplněk do bytu, ale taky ta vůně byla tedy velmi výrazná. Já mám tady velké místnosti a i na tyhle místnosti mi ta vůně přišla fakt výrazná, takže možná by to chtělo ještě do větších prostor. A nebo kdo, nebylo to zas úplně nějaký hodně intenzivní, ale jednoduše, když jste přišli do té místnosti, tak to tam fakt cítit bylo. Takže když bych si to třeba dala do koupelny nebo do nějaké místnosti, která je menší, tak tam podle mě by to bylo hodně silný. Pokud byste se teda pro tento difuzér rozhodli, tak ať víte, co teda od toho čekat. Co se týče odlakovače, tak mám svého oblíbence od Isany, kupuju ho v Rossmanu, odlakovač za pár korun, odlakovává naprosto rychle, úplně všechno a je dokonalej. V minulém spotřebovánu jsem vám ukazovala Coco Choco šampon a teďka tady mám spotřebovaný už i ten kondicionér. Celkově veškerý videa a informace o brazilském keratinu vám dám do popisku videa, každopádně tady ten kondicionér byl bez sulfátů, bez parabenů. Já jsem ho používala v rámci toho, že jsem měla aplikovaný brazilský keratin, ale samozřejmě dá se používat, i když ten keratin nemáte, protože je to klasický šampon, ale neobsahuje právě ty parabeny a sulfáty. Za mě vláskům dodal hebkost, vzdušnost, hezky šli rozčesat, plnil přesně to, co kondicionér plnit má.
Mám tady spotřebovaný 4 sprchový gely, dopotřebovala jsem tento sprchový gel od Avonu, ačkoliv se mi ta vůně zdála spíš taková těžší, zimní, tak teďka jsem ji používala, ačkoliv je léto, ale hodně dnů z léta bylo chladných, proto jsem si ji teda oblíbila. Nádherná taková vanilková vůně, ten sprcháč mi vyhovoval. Sprcháč, který teda taky miluju, je tady ten sprchový gel od Dermacolu, je to s vůní čokolády a s vůní pomeranče. Nádherná vůně. Pokaždý se mi vybaví taková ta hořká čokoláda s pomerančem. Já mám sprcháče od Dermacolu ráda. Taky splňují všechno, co mají, pokožku nějak nevysušujou a hezky po nich voníte. Mám tady taky 2 spotřebované sprchové gely od Yves Rocher, oba dva jsou s vůní manga a koriandru. Tady ten malinký, tak ten jsem dostala jako dárek k nákupu a tento 100 ml, tak to je koncentrovaný balení. To znamená, že to těch 100 ml nahrazuje, jak kdybyste měli 400 ml, mělo by to teda vystačit na 40 sprch. A já doporučuji, pokud si ten koncentrovaný gel koupíte, tak je fakt potřeba se jako naprogramovat na to, že toho gelu stačí úplná trošinka a on hodně pění, takže tím pádem vám opravdu vystačí na spoustu těch použití. Já vůni mango a koriandr úplně miluju, voní fakt nádherně, krásně dlouho vám voní to tělo a mám ho tam teďka v koupelně zase. Určitě můžu doporučit. Celkově sprcháče od Yves Rocher mám ráda i tělový mlíka. Mám zde spotřebovaný i 3 masky na pleť, plátínkový. Jedna je od Balej z té řady Copacabana, je to teďka limitka, můžete sehnat v DMku a koupíte za 30 korun. Za mě tato maska spíš takovej slabší průměr, protože úplně jsem neviděla nějakou extra změnu, ale voněla teda hezky. No ale co mě fakt moc zaujalo, tak jsou tady ty masky od Nivea. Jedna byla detoxikační z řady Urban Skin Detox na 10 minut a tady ta od Nivea byla rozjasňující taky na 10 minut s arganovým olejem a s bambuckým máslem. Já jsem z nich byla nadšená, protože nádherně seděly na pleti, tady ta tu pleť krásně fakt jako hydratovala, rozjasnila a po téhle jsem měla zase pocit, že já když mám někdy tu pleť takovou bych řekla víc jako znečištěnou nebo víc potřebuje vyčistit, cítím, že potřebuje tady tu péči detoxikační, tak právě ráda sahám po těch maskách a pak mi ta pleť přijde fakt taková čistší, uzavřený ty pory jsou a jednoduše po těchto maskách jsem si fakt řekla super, po dlouhé době zas nějaký plátinkový masky, který fakt mě jako hodně zaujaly a cítila jsem tam tu přidanou hodnotu. S belgickou čokoládou a pomerančem tady mám i krém na ruce, regenerační, opět nádherná vůně a i teda krásně vyživoval a nebyli jste nijak mastní. Kdo teda nemáte rádi pocit mastných ruk, tak určitě se na ten krém koukněte. Já jsem zrovna včera si domazávala tady ten bee oil, protože mě tam strašil už dlouho. Používají to hlavně teda maminky, když jsou třeba těhotný, nebo je to určený celkově na jizvy, na strie, sjednocení odstínu pokožky na dehydratovanou pokožku. Já když jsem věděla, že si můžu dovolit být masná jako bramborák, tak jsem si ten olej dala a včera teda už jsem fakt potřebovala to spotřebovat, takže já jsem šla spát. Já jsem byla totálně masná, jako úplně, ale už jsem si říkala, už jako potřebuju, aby ten olej byl pryč. Voní tak hezky bylinkově, já musím říct, že pak jste ale úplně jako nádherně vyživení, jo, takže pokud vám nevadí to, že budete mastní a myslím si, že když je žena těhotná, tak právě asi potřebuje hodně tu kůži a tak hydratovat. Záleží teda na vás. Za mě jako je to super produkt, už jsem taky to hodnotila v nějakým videu, ale prostě olej. Olej, budete mastní a budete mega, mega vyživení. Tak to je hezký, mám tady i 3 produkty na pleť. Můj úplně velký oblíbenec, ukazuju ho už po 80. je tady ten dvoufázový odličováč od Yves Rocher. Vždycky, než začnete používat, je potřeba pořádně proštěrchat. Odličuje bleskově rychle, odlíčí naprosto všechno, neštípe v očích, nepálí, nemám zarudlý okolí očí, je dokonalej. Pak jsem taky spotřebovala oční krém od tady té značky Feel Free, já jsem kupovala v Rossmanu, fantastický.
Nevadil mi zase u těch očí, hezky hydratoval to okolí, mě jako vyhovoval. Fakt jsem ráda, že jsem spotřebovala oční krém, to je úplně super, jsem na sebe pyšná. A co u mě určitě taky nevidíte poprvé a naposled, je tady to pleťový tonikum pro suchou a citlivou pleť. Mně se moc líbí, že ta vůně je taková úplně velmi jemná, ale řekla bych, že spíš je pánská. A krásně tu pleť ještě dočistí. Já jsem používala ráno večer, je teda určená pro suchou a citlivou pleť. Hodně mi to vyhovovalo, já už fakt tady tohle tonikum mám asi po třetí. Jestli mám ráda od Rexony nějakou vůni, tak je to tady ta vůně Sexy Bouquet a je to úplně dokonalá vůně, ideální právě na léto. Voníte krásně celý den, já můžu určitě doporučit. Tak mám tady poslední 4 kousky. Asi po půl roce, fakt vydržel mi hodně dlouho, jsem spotřebovala tady ten přírodní pleťový krém, který je od značky Biorhythm, je tady napsaný smyslná a věrná sama sobě. Tady toho krému bylo, teď si nevybavím, jestli 30 ml, jestli je to možný, nejsem si fakt jistá. Ani, jo, půjde mi to otevřít, mám ho fakt úplně vymazaný. Nádherně voněl, byla to úplně krásná uklidňující vůně a byl úžasně vyživující. Já jsem ho používala moc ráda právě na noc. Tady tu značku můžete koupit přímo na oficiálních stránkách, jsem se koukala, mě to kamarádka, myslím, kupovala přímo v nějakém obchůdku, kde třeba prodávají i zdravou výživu. Já jsem s ním byla fakt moc spokojená, tohle byl miláček. Co se týče dekorativky, tak jsem spotřebovala řasenku od Too Faced Better Than Sex. Já tady tu řasenku už mám po druhý nebo po třetí. Má velký kartáček se štětinkama a udělá vám nádherný, dokonalý řasy. Samozřejmě teda teďka chci říct, že ta řasenka je velmi individuální a že mě teda udělala nádherný, dokonalý řasy. Oči jako panenka a jednoduše mám ji fakt, fakt moc ráda. Já jsem ji kupovala i kamarádce, musím se jí zeptat, jak ji vyhovovala. Každopádně pro mě je tohle úplně miláček, co se řasenek týče. Spotřebovala jsem taky zázračný kelímek od Oriflame, já ty zázračné kelímky mám moc ráda. Tady tohle, myslím, byla borůvka, často jsou i v časopisech jako dáreček, třeba u Joy, nebo můžete přímo koupit u Oriflame. A já mám ty zázračné kelímky nejradši narty, ale můžete to mazat na jakýkoliv suchý místa. A úplně poslední věc vám tady chci ukázat, už teda je to prázdnej obal, ale jsou to náhradní hlavice, které já si kupuju do žiletky od Balej. Přímo mám i tu žiletku, i ty náhradní hlavice a už si kupuju jenom tyhle, teďka tam mám zase další balení, protože naprosto mi vyhovujou, je tam ten vyživující pásek, 3 ty břity, a oholí se s tím úplně perfektně, takže to jsem vám taky dala doporučení, že tohle je taková ta levná varianta, co se žiletek týče, i když vím, že třeba spoustu žen používá pánský žiletky, protože jsou levnější, já jako taky nemám problém s tím si koupit třeba pánský, ale teďka jsem si oblíbila tady tyhle, proto teda kupuju ty. Z tohoto videa to bude úplně všechno. Dejte mi určitě vědět, co jste třeba spotřebovali naposledy vy, jestli máte s něčím zkušenost z toho, co jsem vám ukázala, a já se budu těšit jednak na vaše komentáře a taky na to, až se s váma uvidím zase příště. Mějte se moc krásně a ať se vám daří. Ahoj!